Takže čau, je tu zase náš díl, kde simulujeme zápasy mistrovství světa v hokeji 2012. A tentokrát je to Česká republika proti Švédsku. A doufám, Ardio, že jsi tam nastavil ty bitky, protože... My mám na maximum, takže... A je vždycky do maxima jak 2-3, no. Přijdu. No a... Teda začneme ten zápas. Dobrý, ty zvuky... ty zvuky nejsou moc slyšet. Snad to přezvuk. Ale počkej, Jarde nastupoval, bubečku. Ale prohraješ, víš, to tam, ne? Ale já... Bys měl teoreticky vyhrát, ale... Prohraj. Jako měl bych to vyhrát, no. Cože? No, penalty, jsem tě sejmul loktem, hlavně že v tom zápase tam tím loktem zabíjali asi tak pětkrát a nikoho to nesralo. Nechtěte? Ježíš, taková držka. Ježíš, oni nemají, to, oni nemají toho bukváče, toho zaobleného... Co? Tak jo, teď ty musíš nasázet 4 gólu. Krávo. Tak jo, no. Ten byl. Jak svině, to šibeničky, pojď si. Ježiš, kabrle. Straka, ne? Straka, ou. Ježiš, debil. Ty krávo, docela bomby. Já se musím trochu stáhnout dozadu. Teď umřeš. Počkej, já to chci vidět, jestli tam bude. Nebude. Hej, ty jsi zapnul basty, ty jsi basty. Já nemám fa... Aha, já nemám toho... Ještě ten tam ještě nebyl v té době. Ten nějakej Lundqvist. Lundqvist. Joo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 
žlutý bokový do rovnály. Ale nestačí ani sám, oky. Ani Vokko. Počkejte. Ale to, tohle bylo docela podobné tomu prvnímu gólu, jak jsme dostali. Bastard. To taky bylo takový. A přesně takhle se prali, furt. Akorát, že je rozhodčí nenechával. Zabiju ti žebra. Cože? Jak si mě nesundal nějak strašně rychle? Ani nesundal helmu. Kubinus mi zabil! Chudá Kubina, ještě trčka. Blondětej debil. Ne, to je škoda, že nemají toho zaoblenýho trenéra tady. Strašný kret. Taková kulič. Týmu České republiky dostává trest číslo 13. 5 minut větší trest za rvačku a osobní trest do konce utkání. Z týmu Švédska dostává trest číslo 5 minut větší trest za rvačku a osobní trest do konce utkání. Agi trochu, teď. A tak jako. Na sloň. Židličky. Cože? Cože? Že chceš do držky. Cože? Co prosím? Cože? Co, máš něco proti žlutým obrům? Sežeru ti matku! Ty jsi takovej knoka. Co to bylo, ty? To byl jsem ti židličky. Ty švédi jsou absolutní dementi? No. Jež taky špekom, jako pustí, co to je? Kurva. Tak víš co, ty švédi jsou trénovaný k boji, to. Jaký bojáci, ty. Cože takový lak? Co děláš? To si mám.
do konce utkání. Bože, já nechci. Číslo 41. Začíná ta apokalypsa, začne to tím, že vypadne celý den. Bože, co to je za lag? Dobrý, už nejsem. Kriste! Jakže ty? No, ale to tady, chce maminko. Sečím na kombo. No strašný dík. Jo, pokazuju. Vysoká debila. Co to je za ksi, ten Alfred, co? Takový maximální bura. Bura? Dobře, ty jsi ho neviděl? Viděl, mě řešil spíš jako Bukova. Abisher? Ježiš! Ježiš! Jsou unavený, ty kro! Jsi unavený, ježiš, co je to kurva za lagy? Nestavuješ něco? Ne, mě se to teď neseká. Ale předtím. Ty vole! Pojď! Jdeme. To je blbec! Aha, ten nemá puk. Ježiš! Ano, a... Co si zachránil? Ty vole! Cože? Chcípí! Taková vražda. Ne, hraješ 5 sekund. Ne! Bože, ježiš, běž do prdla. Here comes Peter Sikora. Quick shot. Ne. Another quick shot to Franz. Já nechápu, na co je tam ten Lang, ten dělá úplný hovno, ty vole. Je to Číňan. Pan Wong. Pan Wong. Kukuk z Klan versus Nigel, co ty? Škoda, že nám to nešlo. Jo, ano. Shoots the puck from the slot. My máme asi lidi na ochranu lidských práv zatrhli, tyjo. Zavřeli. Ježišmarja. Svině. Jakže zase, když jsem ho nabral a rozbil jsem mu let. Bože. Oh, udělat za charging, tak posím. Týmu České republiky dostává trest číslo 6. Nebyla. Tam to střelil. Jeď, baby. Aaaa, zabav. Žiž. Cože? Kdo pohnul tou sítí? Idioti. Cože, jak se to stalo? Pak nevím. Asi umyslně. Jo, no. Vytku, vytku, halku. Tam nenápadně ten vokon do toho strčil. Žiž, přes držku dostal, idio. Jsem tady, kamera zachyt. Ahoj, mami. Šerek von. Jakýho obrázku, jaký špůl. Bože. O, co, líčko? Ano. Ty vole, proč vždycky nemělám všechno ty nelky najednou? A v RU 960. Aby to bylo efektivní. V RU 960, pojď. Salto mortale. Vystřídám, blčo. Ty vole, děžko. Oh yeah, jeden. Jdeme na to. Jedna, jedna. Teď bychom měli dát rychlého góla z velkého úhlu. Oni ty tři góly nějak dali v třetí, ne, ve třetí dali dva. V každém dali jeden. No a ještě ve třetí, když jsme hráli. No tak, ale tak ten nepočítá. To se nepočítá. Ten byla mácky. To už bylo takový... Ty vole, ne! Krovo, taková perda. Taková rána. Ano. Bum. Teď ten puk letěl nad ním a jednou se objevil pod ním. A fyzika toho puku. Ježíš. Ty ve, neobímej ho tam a střílej. Ty kro. Ne. No tak to vůbec, kamaráde, to vůbec. No. Ježíš, jak to, že tebe se vždycky podaří mě zabít a já se tě ani nedotknu? Já jsem nájemnej vrah.
To ne, mě vždycky lidi najmou, aby vždycky s někým hrál a zabil. Pojď si. Nežiš, kam jsem to nahrál, ty vole. Kurva, hovno na straně. A pojď. Zap to, bože špačku, já ti věřím. Ježiš, vem to, ten je to. Jak to podal tomu boku. No tak si to vem, já to nechci. Nečím moc, jo. Je ti jasný, že na nájezdy tě zase rozseká. Ne! Dobře, Lundqvist. Tyhle, co to je za jméno tohle? Retardo, man. Máš bo... To je švédský. Já jsem si podíval, jestli jsem nevydal brankáře. Ne, je tam. Vyborný. Ty kro. A jedem. Ty kro. Jak mu to hodil do tý bra. Jo, no. Zbrde se rožně. To jsem napál. Ty vole, vlaky. Co? Je Voky dobře. Tak Voky je výborný. Ale já jsem lepší. Moc. Ne, ty jsi výbornější. Jo, no. Ten špaček jenom. BAM! Ježiš, ty vole. Štlusťovky. Cože? Teď jsi mě podkosil. Ono podkosil, prosím tě, bylo čistý podkosení. Jo, ty jsi mi jenom čistě dal hokejku mezi nohy. Jarda, ten to jistý, pojď. Ježiš, Jarda, ne. Ty vole, škoda Jarda. Ale já jsem si díval, on Jarda tady má strašně málo. On nestojí ani milion. Jo, no. A přitom v té době už bylo tak debil. On je OP, pozor. Jarda, vole. A tak milion dolarů, ty vole, co to je, kurva. Miliardu bych mu dal. Ty vole. Ani na tu doráž. Ale já ti dám offside, no, ani jsem se netrefil. Žlama, ne. Asi pojedu powerplay, ty vole. Já, ty máš hrozně dobrý obranka. Ty lepšího. Prostě, Vovko, já mám úplně nejvíc na nic. Já nemám fasta. Kdybych měl fasta, tak mi nedá fasta žádný. A ten fasta, to je neprostředelný prase, ven. Zamlehne jako blád. On je hrozně tlustej. Oni to prostě dělají tak, že ho nacpou do brány. A oni vždycky půl roku před mistrovstvím, do něj vždycky čpou čokolády jak debil. On vždycky nabere 150 kg tlustek, dobytek a tak chytá... Přijde tam gol, ne, není to je chci prodat, ve, Michálek, co to je? Michálek, víš, jak je dobrý? Já vím, ale tak netrefu se do prázdní brány, typu. Hej, počkej, mám nějaký lagy, nebo se mi ten zdál? Ne. Ano, mám lagy. O, teď mám lagy, jak krete. Že jo? Ale strašný, a teď už ne. Ale já zatáčím a popolnu. Já tě z... Teď jsem nahrál, teď jsem jakože vystřelil asi před půl minutou. Bože, co to je? This goaltender's really effective with the puck. And Jim, that really helps out his defense when the puck gets stuck. He shot. Kobrila. Na sloň. Quick shot on target. Kobrila will get the gate for interference. Počkej, já se něco nestavu, nebo něco. Ne, počkej, tím to vypneš. Vypnu, to jsem pauzna. Gets another 2-minute power play. Let's see if they can generate a few more chances. Podívej se, jestli se nemáš zapnutý, jo. Něco na mě. Třeba prohlížeč. Ty vole, ne! Ale už se to nesek. Není počasný. Oh, tak když je venku apokalypsa. A pojď, sprintíček! Cože to je nevče apokalypsa? Ty vole, já už jsem selek, že jsi mi dal góla. Gól, ty vole. Ty krávo. Cože jenom 18 střel jsem ti dal, když jsem na tebe střílel furt. Jsi taky zdal.
útočil si i díl. Cože, to je blbos. Teď jsem tě úplně nejvíc drtil. Co tím to vypadá na nájezd, já na prodloužím, chlap. Tak. Hej, bastarde. Ve třetí třetině se všech... Všech se proč ti nemůže zabít brankář? To je škoda, ne? Jo, ona bych ho úplně narval, bych mu urazil hlavu, ty. Go! Je to tam! To je zajetci, zajetci. Zám vždycky postaví, jak nějaká socha, a když do ní najdu, tak se po ní zabiju. Vždyť jo. A to nemám ani fasta, kdybych tam měl fasta, tak, tak se zabiješ dvakrát. A se zabiješ volkou na čtyřikrát? Na jednu. Ale jo, volkou. Živenička, opět do pravého růžku. Mám úplně debilního brankáře, ale úplně. A to chytá New Yorker. A Špaček? Autor prvního gólu objíždí debila, objíždí druhého debila. Všechny žluté debily. A nabourá. Ale co, cože? A nepovolím. Rozhočí je bez očí. Šum z prvního je tam gól. Tak ne. Ejo. Díky. Vrať se. Ježiš. Ahoj! Z týmu Slovenska, cože? Ten komentátor je úplně blbej. Asi jo. Běž voko, voky, voky, vole. Vy se zdivil. Ojojojoj! Ovno! Jej! Co prost? Na trotla. Nechtěj! Bože, zap to ne, ty vole. Hej, kabrle, ty umřeš po sebe. Ty vole, já ti toho vokou naprostě neprostřelím. Neprostřelil. Tak ty máš nejlepšího brankáře na světě. Ne, hovno, vok je trapnej. Už je moc staré a plešaté, je to skvělé. A co? On tak chytá díky tomu noži, co má v kapse. Vok je borec. Ježiš, buď, co se nám to tady stalo? Ježiš, jaký Lidstorm, ty vole. Ale hovn. Pojď prostřel to, ať se najezdí. No tak dej vokou na pryč. Tak jo, dám si power play. A prostě přes vokou na neprojdu. Vole, Jager. Jarda, vole! Ty jsi mi dá go! Straka, střílí hezky, jo? Jste voky venku. Jarda, pojď si. Teď vystřelí a je tam, ty jo. A voky se nesmí vrátit, jo. Voky, vrát se! Pojď peklo! Bože, já to umřu! Zabo! Ježišmarjo! Jiji, Voky, vrať se zpátky na místo! Domů! Domů! Ježišmarjo! Kde jí ho za sebe? Zase musí se jít projít. Tak jo, no. Provětat hrám hlavu. Provětat tleč. Hnusný. Tam pana Vokio. Hej jo, Jarda, se jo. Ježiš debil. Ježiš debil. Ale co to je? Okej, nesmrtelnej tetavo. Ježiš, krap to! Ne. Cože? Poky vrať se, než to tam. Jo! Co to? Bože, on se nesmí vrátit. Co to sakra? Platí si to hokej koukala. Co to sakra bylo? Kde byl pomalej, bože, přišel. Co to bylo? To už tam je, bo. Ty vole. Tak si říkal, já stejně to veme si puk a dobrý, jdem domů. Ale ten puk tam prostě jezdil ze strany na stranu. Co to bylo? Střelává. Počkej, já se musím poškrábat ve vlku, nestřílej. Škrábe ve vlku. Hele, vokoun!
Hemsky, vole, hemsky klič. Je sám jedna ve jedna! Jedna ve jedna. Lang, největší trapák z naší Ojojo, bitch! A on Lang už snad ani... Mi zapnul kamerle, ty! Kam jsem to s... Jarda, vole, to je jistota, hostia. A jedna ve jedna, vole, střílí, ne, nestřílí. Střelil, ne? Střelil někam úplně do hajzlu. Mám obratnou kejku, ne, ty? Kam z toho hodí? Já nevím, já bych střelil. Jak mě shodil? Můžu snažit zabít asi okolo, ne? Jako ta moje bráda je... Poslední minuta hry ve třetí třetině. Ježiš! Ty vole! Hej, sestra, jak to měl ten... Víš, jak jsme ne... Štěpánek za těma zádama. Jak to vyštěl ten Čáslava. Jo, no. Klope, jak debil. To je prej, už jsem... Jsem si říkal, tak teď jsem oddych, že to chytil, ty ve úplně, jo, fu, se tam za ním válí puk. Ježiš, Jarda! Ježiš, cože? On tam prostě přijde na hřiště, odpálí mě. Ještě tě netrpil pod sem. Ježiš, nebyl, nevypadni. Nechceme tě tady. Ježiš, dáš gola, ne, já už to vidím. Ty fu! Švédský národák byl zachráněn. A jakže konec. A jde se na overtime. Teď dostaneš. Kaberle. Strach. Ne. Havla. Hovno. Ty kráš! Kresme! Bože! Co ti jebe? Kriste! Pane! Ty bláho! Jsem tam, já jsem na zmi nestihl najet, tyho! Bože! Tak co, jeden powerplay bez brankářů? Ježiš, tak, tak jak je českému nároďáku zvykem, tak proti Švédsku si zahraje přesilovku. Teda hovno přesilovku. Prodloužení. A potom možná nájezdy. To nejde moc zvykem. Je. Většinou proti Rusáku. Loni, i předloni jsme proti němu. Ne, loni jsme prohráli už. Ne, loni ne. Loni jsme... My jsme prohráli o postup. Ne, loni jsme... Prvý místo. Loni jsme dostali góla právě v prodloužení. Tak? Aha, tak myslím, že jo. Ne, ne, vypadni, ty idioty ze strany, ježiši, ty seš pekun. Bože. Já ti dám offside, a zvedni si to. Bože. Co do mě najíždíš, řidičí. Pojď dáme bitku, ať to má trošku Heroline, jo. Line, heráku, jí fečáci na ledě. Ale ne. Ty krám. Tak tohle je v prdeli. Za loket jsem dostal. Zap to, bože! Co to bylo za vysmátý krete? Týmu Švédska dostává trest číslo 5. Jason LaBarbera. Žež, hej, Jarda! Krám. Jardo, jeeej! Ne, Jardo, nejezdí! Vole, odpal to! Ježiš, na drce, ty vole! Vraťte se! Jardo! Vole, ty seš takovej ničitel! Ty vole, bych se posral, kdybys mi teď dal gol. A pojď! Ježíš! A je ty za stranu, ty dostaj velký! Ne! Ty dej to pryč. Ty bo. Jak ještě dostal? Takový štěstí. Oj.
Tak jde se na nájezdy, dámy a pánové, teď to bude teprve. Manuál zaměřování do prohry. Tak, Pojď, ojo! Zabiju tě rozhodně. Ježi, kde jsi? Jak tam jen stojí? Alfred, co? No, no. Ty kra. Rozhodně jsem vás chtěl víc než... Ne, Jarda! No tak to je jistotka. A Jarda zklamal, ano! Jarda nesklamal, Jarda prostě netrpil. On ví, že se může spolehnout na hochy. No, modli se k bohu, ty vole, že ty. A jak to hokejko z jedné strany na druhou, až Zoidberg. Jeeej! To je okej. Zoidberg zklamal. Ty král. Ale do hajzlu, Eliáš. Tak to je taky jistotka. Kola. To prostě nedám. No. Ty vole. Nechyť to, ale tu tlustej špekom. NEEEEJ! ANO! NEEEEJ! Hovno! Oh. Jak to je vždycky u posledního pokusu dáš přesně do toho samého místa, si samým kreténem tlustej. Tu šibenici, ty vole. No, tak... Yeah. Ano, Martin Straka, třetí hvězda utkání. Oje. Oje. Jak to, že jsou to samý Češi, když jsem vyhrál. Joj. A Jarda, jo, kdo? Ne, hovno. Cože tenhle stand, když chytal hovno. Když úplně neumí chytat. Takže v pondělí nebo v úterý natočíme další zápas proti Lotyšsku. Když ty jsi bastard, že jsi prál, idiota. Ale a... tak, ty bys to vyhrál, kdyby jsi tam nenechal dát ten gól. Ale já jsem si ho nenechal dát, no. Nechal, ty jsi odvolal boky. No, to se puklo, já jsem, on se nestihl ten plešatý debil vrát. Ale ty jsi ho odvolal, kdyby jsi ho neodvolal, tak nejsou nájezdy a vyhrál bys. Ty vole. No, dejme tomu, že... To tak, jak to dopadlo, gól. Skóre trochu jiný, ale prostě Švédi vyhráli, no, takže nepostupujou. Švédi nepostupujou, jo. Zápas mi nás zdar. No, tak byl to krásný zápas. Nebyl. A poslední gól nebyl krásný. No, tak příště u zápasu s Lotyšskem, tak... Příště vyhrajou, samozřejmě, že ano. Lotyšsko vyhraje, tak bájí. A tím končí naše ukázka. Má někdo nějaké dotazy?